14. června 2002. Je to den jako každý jiný v Děčíně, v klidné dělnické čtvrti na okraji města. V místní mateřské školce si však učitelka, paní Dvořáková, začíná všímat něčeho neobvyklého. 5letá Anička, jedna z jejich nejživějších svěřenkyň, už druhý den nepřišla do školky. A co je podivnější, její matka, paní Jana, se neozvala, aby dceru omluvila. To se jí vůbec nepodobá. Paní Dvořáková zkouší volat na Janino číslo. Telefon je však vypnutý. Opakovaně. Nejprve si myslí, že rodina možná musela narychlo odjet. Nějaká naléhavá rodinná záležitost. Ale když se zkusí spojit s Janinou mladší sestrou Evou, aby zjistila, co se děje, dozvídá se, že ani ona se sestře nemůže dovolat. V tu chvíli se obyčejná starost mění v plíživý neklid. Tohle je opravdu zvláštní. Jana svou dceru zbožňovala. Nikdy by nedovolila, aby Anička chyběla ve školce několik dní, aniž by dala komukoliv vědět. Pocit, že něco není v pořádku, sílí. A poháněná zlou předtuchou se okamžitě rozhodne zajet k sestřinu domu. Je to malý rodinný domek na konci ulice, který si Jana s partnerem nedávno pořídili. Když dorazí na místo, uvidí, že dveře jsou zamčené. Zevnitř volá sestřino jméno, bouchá na dveře, ale nikdo neodpovídá. Všude je tísnivé, nepřirozené ticho. Žádný zvuk, žádný pohyb, žádný náznak života uvnitř. Jakoby se dům proměnil v hrobku. Má pocit, že se jí svírá žaludek ledovou rukou strachu. Se jí buší až v krku. Zkouší nahlížet okny, ale závěsy jsou zatažené. Její intuice křičí, že se stalo něco strašného. Spolu s několika sousedy, kteří vyšli ven, znepokojení jejím voláním, se rozhodnou zavolat policii. V tu chvíli ještě nikdo z nich netuší, že právě toto rozhodnutí odhalí hrůzné tajemství, které otřese celým městem a zanechá za sebou jen bolest a nezodpovězené otázky. Hlášení o možné krizové situaci přichází na operační středisko policie krátce po poledni. Na místo je okamžitě vyslána hlídka z místního oddělení. Situaci vyhodnocují jako potenciálně vážnou. Skupina policistů v uniformách, doplněná o vyšetřovatele z kriminální služby, rychle posuzuje okolnosti. Dům je skutečně zamčený zevnitř. Na opakované výzvy nikdo nereaguje. Po krátké poradě padá rozhodnutí. Dveře se otevřou násilím. Zvuk páčidla, které se zakusuje do zárubně, se rozlehne tichou ulicí. Pak hlasité prasknutí, když zámek povolí. Dveře se s vrzáním otevřou a odhalí temný, chladný prostor. Vzduchem se lájí zvláštní pach. Směs vlhkosti a slabého, ale pronikavého zápachu chlóru. Konkrétně sava. Toho si všimne každý, kdo vejde dovnitř. Dům je až nepřirozeně uklizený. Všechny věci jsou srovnané na svých místech, nikde ani smítko prachu. Žádné známky po boji, žádný nepořádek. Na první pohled by se mohlo zdát, že majitelé právě dokončili generální úklid. Ale pro zkušené oči vyšetřovatelů je tato dokonalost naopak prvním varovným signálem. Něco tu nehraje. V obývacím pokoji na staré dřevěné židli sedí muž. Je to Petr, Janin partner. Či má zarudlé a opuchlé, vlasy rozcuchané. Vypadá naprosto vyčerpaně, jako by prožil obrovský šok. Když uvidí policisty, pomalu vstane. Jeho hlas je chraplavý a zlomený. Pomozte mi, prosím, zašeptá. Jana odešla. Vzala obě děti a odešla. Volám jí, ale nebere to. A pak začne vyprávět srdcerivný příběh. Před pár dny se prý strašlivě pohádali. Jana si údajně našla někoho na sociálních sítích. Po hádce si zbalila věci, vzala děti a zmizela. Petr líčí, jak byl podveden, jak mu nasadila parohy a teď zůstal úplně sám. Během vyprávění si utírá slzy, občas skloní hlavu, jako by se snažil potlačit nesnesitelnou bolest. Kdyby ho poslouchal nezúčastněný člověk, nejspíš by mu uvěřil. Viděl by jen zlomeného muže, kterému utekla žena s dětmi. Ale přítomní vyšetřovatelé, zejména vedoucí vyšetřovacího týmu major Novák, se nenechají tak snadno oklamat. Ta praxe ho naučila všímat si detailů, které do sebe nezapadají. Jestli Jana skutečně odešla, proč je na věšáku v předsíni stále její oblíbená kabelka, bez které se nikdy nevydala ani na nákup? Proč jsou sportovní boty starší dcery Aničky úhledně srovnané u dveří?
A především, proč je podlaha v koupelně tak nepřirozeně lesklá a čistá a proč z ní sálá tak silný, dráždivý zápach sava? Major Novák okamžitě pochopil, že Petrův příběh má vážné trhliny. Jeho instinkt mu říkal, že se tu nestala běžná rodinná hádka. Okamžitě povolal na místo tým kriminalistických techniků. Ti přijeli s plným vybavením, protože zkušenost je naučila, že to, co nelze vidět pouhým okem, může odhalit věda. Jejich práce začala systematickým prohledáváním celého domu. První zastávkou byla koupelna. Byla čistá. Až příliš čistá. Podlaha se leskla, vana zářila bělostí, nebylo na ní ani stopy po vodním kameni. Běžným úklidem je téměř nemožné dosáhnout takové sterilní čistoty. Zápach sava byl tak intenzivní, že dráždil v nose a plicích. To jen posilovalo podezření, že se tu někdo úzkostlivě snažil něco zamaskovat, odstranit nějaké stopy. By si své podezření ověřili, technici sáhli po chemikálii zvané luminol. Je to speciální roztok, který po nastříkání na povrch reaguje se stopami železa v hemoglobinu. Dokáže odhalit i nepatrné zbytky krve, které byly mnohokrát umyty. O pár vteřin později, poté co zasli všechna světla a zatáhli závěsy, se dům ponořil do tmy. Technik začal rozprašovat luminol. A pak se to stalo. Celá místnost se rozářila přízračným, modrým světlem. Nebyly to jen skvrny. To dlouhé šmouhy na zdi v ložnici, velké cákance na podlaze v koupelně. A co bylo nejvíce šokující, z ložnice vedla jasně viditelná stopa, jako by někdo táhl něco těžkého až na dvůr za domem. To modré světlo bylo jako tichá, ale nepopiratelná obžaloba. Na tomto místě tekla krev. A nebylo jí málo. Tým techniků okamžitě začal fotografovat a označovat každou jednotlivou stopu. Když se vrátili do kuchyně, objevili další klíčový detail. V dřevěném stojanu na nože byly všechny nože úhledně srovnané. Až na jeden. Chyběl ten největší široký sekáček, který se běžně používá na porcování masa. Major Novák se na chybějící nůž zeptal Petra. Ten sebou jen nepatrně trhl a pak lhostejně odpověděl, asi jsem ho před pár dny ztratil. Už si nepamatuju kde. To vysvětlení nikoho nepřesvědčilo. V běžné domácnosti se tak velký a často používaný nůž jen tak nestratí. Jeho zmizení právě v tuto chvíli bylo více než podezřelé. Je velmi pravděpodobné, že právě tohle byla vražedná zbraň. Technici pečlivě zajistili všechny stopy. Od mikroskopických kapiček krve v spárách mezi dlaždicemi až po dřevěný stojan na nože, který nesl známky opakovaného a usilovného čištění. Každý detail byl zaznamenán, protože při vyšetřování vraždy neexistují nedůležité maličkosti. Major Novák učinil první závěr. Tohle není případ opuštění společné domácnosti, pronesl chladným, pevným hlasem. Tohle je místo činu. A oběti tento dům nikdy neopustili. Ta věta prořízla napjatou atmosféru jako nůž. Sousedé, kteří stáli venku a zaslechli jeho slova, zbledli. Petr sklonil hlavu, rty pevně sevřené. Jeho maska truchlícího muže se definitivně rozpadla. Vyšetřování právě vstoupilo do nové, mnohem temnější fáze. Pravda se pomalu začínala drát na povrch a všichni přítomní chápali, že za zdmi tohoto úhledně uklizeného domu se skrývá tajemství tak hrůzné, že si ho nikdo nedokázal ani představit. Té, co luminol odhalil krvavé stopy vedoucí na dvůr za domem, soustředil se celý tým kriminalistů právě na tuto oblast. Dvůr nebyl velký, měl jen pár desítek metrů čtverečních, dlážděný starými, červenými cihlami. V jednom rohu těsně u zdi se nacházel betonový poklop. Byl to poklop od septiku. Vyšetřovatel se sklonil a pozorně si ho prohlédl. Přízračné modré světlo luminolu ukazovalo, že stopy po vlečení končí přesně tady. A byl tu další detail, který upoutal jejich pozornost. Okraj betonového poklopu byl stále vlhký, jako by ho někdo nedávno důkladně umýval. To bylo velmi neobvyklé. K septiku se obvykle nechodí, pokud není potřeba ho vyčerpat nebo opravit. V tu chvíli byl na místo přiveden služební pes, speciálně vycvičený na vyhledávání lidských ostatků. Jakmile vkročil na dvůr, začal být neklidný. Štěkal, obíhal kolem betonového poklopu a nakonec se u něj zastavil. Jeho vrčení bylo hluboké a neustávající. Pro zkušeného psovoda a majora Nováka to byl jasný signál. Pes cítil pach smrti. Major Novák neváhal ani vteřinu.
Vydal rozkaz povolat na pomoc hasiče, aby pomohli poklop otevřít. Nebyl to snadný úkol. Betonový kryt byl těžký a pevně usazený. 2 hasiči použili páčidla a speciální zvedáky. Na čelech se jim perlil pot. Když se poklop konečně s námahou odklopil, z otvoru se vyvalil hustý, odporný zápach. Tah rozkládajícího se těla byl tak silný, že si všichni museli přitlačit na obličej roušky. Někteří se museli odvrátit a dávili se. Užel světla z baterky pronikl do temné hlubiny. Co se tam objevilo, všechny přítomné ochromilo. Pod hladinou kalné špinavé vody ležely 3 velké balíky. Nepečlivě zabalené do přikrývek a dek a zatížené cihlami a kusy betonu, aby se udržely u dna. Mokrá látka pevně obepínala obsah, takže bylo možné rozeznat obrysy lidských těl. Už nebylo pochyb. Tohle bylo místo, kam Petr ukryl těla. Zabalit oběti do dek a potopit je na dno septiku byl jeho způsob, jak se zbavit těl. Doufal, že tím zabrání šíření zápachu a zpomalí rozklad. Tato chladnokrevná a promyšlená metoda, typická pro zločince, kteří si svůj čin pečlivě naplánovali. Když tým soudních lékařů začal těla vytahovat na povrch, odhalovala se vrstva po vrstvě krutá pravda. A to Jana a její 2 malé děti. Na jejich tělech byly jasně viditelné hluboké rány způsobené ostrým předmětem. To bolestivé důkazy, které křičely o brutálním a nemilosrdném útoku. Sousedé, kteří vše sledovali z dálky, nedokázali zadržet slzy. Stále si pamatovali veselý smích dětí a Janin úsměv. A teď všichni 3 leželi bez života na dně chladného, temného septiku. Petra okamžitě zadrželi a odvedli pryč. Když viděl, co se děje, už neplakal jako předtím. Jen mlčky sklonil hlavu a třásl se po celém těle. Pro vyšetřovatele, kteří byli toho dne na místě, bylo jasné, že psychologická bitva s vrahem teprve začíná. Po nalezení nezvratných důkazů se vyšetřování zaměřilo na Petrovo pozadí, na jeho minulost, aby odhalilo motiv jeho strašlivého činu. Co se dozvěděli z výpovědí Janiny sestry Evy, sousedů a přátel, vykreslilo skutečný portrét tohoto muže. Portrét člověka s obyčejnou tváří, ale s nemocnou a majetnickou duší. Petr neměl stálé zaměstnání. Žil převážně z příjmů Jany, která byla pracovitá a obětavá žena. Když se seznámili, Petr se choval jako dokonalý gentleman. Byl pozorný, galantní a dělal vše proto, aby Janu přesvědčil, že je pro ní tou nejlepší oporou. Jakmile se k ní ale nastěhoval, začala se projevovat jeho pravá povaha. Začal kontrolovat každou korunu, kterou Jana vydělala. Kdykoliv dostala výplatu, Petr jí všechny peníze sebral. Nechal jí jen malou částku na nákup jídla na každý den. I o koupi osobních věcí musela Jana žádat o svolení. To ji nejen připravovalo o svobodu, ale postupně měnilo jejich vztah v nezdravou závislost. Kontrola se ale neomezovala jen na peníze. Petr byl chorobně žárlivý. Stačilo, aby viděl Janu smát se s mužským kolegou, nebo aby jí zavolal někdo z neznámého čísla a okamžitě ji podrobil křížovému výslechu. Prohledával jí telefon a hledal důkazy své smyšlené nevěry. Jeho podezřívavosti neušel ani Janin bratranec, se kterým měla velmi blízký vztah. Pro Petra byl každý muž v Janině okolí potenciální hrozbou. Zpočátku se jeho žárlivost projevovala jen slovními útoky a nadávkami. Postupem času se to ale stupňovalo a přešlo ve fyzické násilí. Facky a rány pěstí se staly běžnou součástí jejich života. Sousedé často slyšeli hádky a zvuky rozbíjených věcí. Následně vídali Janu, jak tiše odchází z domu s modřinami na rukou nebo na tváři. Její sestra Eva později vypověděla, že jí mnohokrát prosila, aby tento toxický vztah ukončila. Ale Jana se bála. Bála se pomluv, bála se, že děti přijdou o otce. A navíc Petr se vždy dokázal omluvit. Sliboval, že se změní, koupil jí malý dárek nebo uvařil večeři, aby ji uklidnil. A tak se kolotoč násilí, omluv a dalšího násilí točil dál. A s každým dalším kolem se Petr stával dominantnějším a krutějším. Láska, která má být o sdílení a ochraně, se v jeho rukou proměnila v neviditelné řetězy, které svazovaly Janu a její 2 děti. Nikdo z okolí netušil, že muž, kterého často vídali sedět před domem a pít kávu, je ve skutečnosti tyranem ve své vlastní rodině. A pak v osudnou noc, když jeho žárlivost opět vzplála, se tyto řetězy utáhly tak pevně, že udusily životy 3 nevinných lidí.
této chvíle se vyšetřování soustředilo na rekonstrukci každého okamžiku té tragické noci, aby byl vrah postaven před spravedlnost. Při shromažďování důkazů se vyšetřovatelé zaměřili také na data z Janina telefonu a jejich zpráv. Spolupracovali s mobilním operátorem, aby získali kompletní historii komunikace. A právě zde objevili krátkou, ale mrazivou sérii zpráv. Poslední slova, která Jana odeslala v tu osudnou noc. Vyšetřovatelé sestavili časovou osu. Kolem 10. hodiny večer, v den vraždy, si Jana stále psala se svou sestrou Evou. Několik hodin předtím došlo mezi ní a Petrem k další hádce. Příčina byla zdánlivě banální. Petr slyšel, že Jana telefonuje se svým bratrancem. Pro něj to ale byla záminka, aby oživil své dlouho doutnající podezření a žárlivost. První zpráva, odeslaná v 22 hodin 15 minut, byla stručná, zase žárlí. Viděl mě, jak mluvím s bratrancem. Teď mi nadává. Když si Eva tuto zprávu přečetla, pravděpodobně jí ani ve snu nenapadlo, že se situace může zhoršit do takové míry, že už nebude cesty zpět. Ale o pár minut později přišla další zpráva, která v ní vyvolala strach. 22 hodin 40 minut, rozbil mi telefon. Píšu ze starého. Mám hrozný strach. Šel do kuchyně pro nůž. Už jen samotná věta šel do kuchyně pro nůž stačila, aby kdokoliv pochopil, že situace je extrémně nebezpečná. Ale než Eva stihla jakkoliv zareagovat, přišla další, poslední zpráva. Byla krátká a zoufalá. 22 hodin 43 minut, pomoc. A pak nastalo ticho. Veškerá komunikace se přerušila. Zpětné volání bylo bez odezvy, zprávy se nedoručovaly. Pro vyšetřovatele to byl přímý důkaz. Ten nejkritičtější okamžik nastal bezprostředně po odeslání této poslední zprávy. Tyto zprávy nejenže dokazovaly čas a okolnosti vraždy, ale také odhalovaly obrovský strach oběti. Bylo to volání o pomoc ženy, která čelila násilí ve svém vlastním domě. A byl to také nezvratný důkaz, že Petr měl v ruce nůž ještě předtím, než k vraždě došlo. Když si major Novák znovu procházel celou konverzaci, nedokázal skrýt zamyšlení. Uvědomoval si, že kdyby si sestra nebo sousedé v tu chvíli uvědomili vážnost situace a včas zavolali policii, mohl tento příběh skončit jinak. Ale u domácího násilí se vše často odehrává náhle, rychle a potichu. Než si okolí něčeho všimne, je už na záchranu pozdě. Tyto poslední zprávy byly pro vyšetřovatele hlasem ze záhrobí, který usvědčoval vraha. Pro rodinu se ale staly věčnou noční můrou. Stali se trýznivou otázkou, zda mohli svou sestru a neteř synovcem zachránit, kdyby jednali rychleji. Výslechová místnost byla malá a strohá. Žluté světlo lampy dopadalo na dřevěný stůl uprostřed. Na jedné straně seděl Petr, ruce spojené v klíně, pohled upřený do země. Věděl, že odsud neodejde jako nevinný člověk, ale přesto mlčel. Doufal, že se mu podaří vyhnout se odpovědím. Do místnosti vstoupil major Novák. Před Petra položil tlustý spis. Bez spěchu otevřel složku a začal vykládat jednu fotografii za druhou. V točinu zářící modrým světlem luminolu. Sopy po vlečení z ložnice na dvůr. Stojan na nože, ve kterém chyběl ten největší nůž. Petr se na fotografie letmo podíval, ale pak se odvrátil, jako by se ho to netýkalo. Potom major Novák vytáhl vytištěnou konverzaci. Poslední zprávy, které Jana poslala své sestře. Slova šel do kuchyně pro nůž a pomoc byla na papíře jasně viditelná. Major posunul papír směrem k Petrovi. Jeho hlas byl tichý, ale pevný. Tvrdili jste, že vás vaše žena s dětmi opustila. Proč tedy těsně předtím, než odešla, posílala své sestře zoufalé volání o pomoc a psala, že držíte v ruce nůž? A proč jsme všechny tři našli na dně septiku za vaším domem? Petr zvedl hlavu. Oči měl podlité krví. Ruce se mu začaly třást. Zvedl je a zakryl si obličej. Místností se rozezněly vzliky. Ale nikdo v místnosti nevěřil, že to jsou slzy lítosti. Pro vyšetřovatele to byly jen slzy člověka, který si uvědomil, že je v pasti. Major Novák ho nepřerušoval. Nechal v místnosti rozhostit ticho. Ticho, které na psychiku vyslýchaného působilo jako drtivý tlak. Nakonec Petr spustil ruce dolů. Zíral na fotografie před sebou. Jeho hlas byl chraplavý a zlomený. Dobře. Řeknu vám to.
Ta krátká věta otevřela dveře, kterými se vyšetřovatelé dostali k celé pravdě. Následovaly další otázky, potvrzování časových údajů, skládání jednotlivých dílků mozaiky. Cílem bylo zrekonstruovat celý obraz tragické noci. Ačkoliv se Petr snažil svá slova volit tak, aby svůj čin zlehčil, tváří v tvář jasným důkazům byla každá mezera v jeho příběhu zaplněna. Protokol o výpovědi byl sepsán na místě. Když ho Petr podepisoval, opřel se o židli a zhluboka si povzdechl. Nebyl to povzdech úlevy, ale povzdech člověka, který pochopil, že jeho divadlo definitivně skončilo. Na základě Petrovy výpovědi a shromážděných důkazů začali vyšetřovatelé rekonstruovat celý případ. V noci ze 14. na 15. června roku 2002, kolem 9. hodiny večer, seděl Petr v obývacím pokoji a díval se do telefonu. Jana byla v ložnici a telefonovala se svým bratrancem. Mluvila potichu, ale ne natolik, aby Petr neslyšel mužský hlas. V jeho hlavě okamžitě vzplála žárlivost jako jiskra v suché trávě. Vstal, vtrhl do ložnice a vytrhl Janě telefon z ruky. Kdo to je? Proč volá takhle večer? Co přede mnou tajíš, křičel na ní. Jana se mu snažila vysvětlit, že je to jen její bratranec, že mluví o běžných věcech. Ale pro Petra bylo jakékoliv vysvětlení jen lží. Hádka se rychle stupňovala. Nadával jí a pak mlštil jejím telefonem o zem takovou silou, že se roztříštil. V záchvatu slepého vzteku odešel z pokoje. Jana si myslela, že se chce uklidnit, ale Petr šel rovnou do kuchyně. Otevřel zásuvku s noži a vytáhl ten největší sekáček s širokou, lesklou čepelí. V hlavě měl jedinou myšlenku, když nemůže být moje, nebude ničí. S těžkými kroky se vrátil do ložnice. Když Jana uviděla nůž v jeho ruce, ustoupila. Zvedla ruce v obraném gestu a třesoucím se hlasem prosila: Petře, uklidni se, nedělej hlouposti. Ale její slova nepronikla přes zeď vzteku, která zatemnila jeho mysl. První rána přišla rychle a silně. Jana vykřikla. Obě děti, které uslyšely křik, přiběhly z vedlejšího pokoje. Starší Anička objela matku a začala plakat. Mladší Tomášek stál jako přimrazený, s očima rozšířenýma hrůzou. Na okamžik se snad Petrovi vrátilo vědomí. Ale místo, aby přestal, posedla ho zvrácená myšlenka: pokud zůstanou naživu, všichni se to dozví. A tato myšlenka ho dohnala k tomu nejhoršímu. Zaútočil i na obě děti, aby umlčel nevinné svědky. V pokoji pak zavládlo ticho, přerušované jen jeho těžkým dechem a pachem krve. Stál uprostřed toho všeho, pot a dech se mísily s pachem smrti. Po činu byl klidnější, než by kdokoliv čekal. Jako první vzal přikrývky, zabalil do nich každé tělo a pak je jedno po druhém táhl na dvůr. Každý krok zanechal na podlaze dlouhou šmouhu, kterou později, navzdory jeho úsilí, odhalil luminol. Otevřel poklop od septiku. Zápach ho udeřil do tváře, ale on neváhal. Spustil balíky dolů a pak na ně naházel cihly a kusy betonu, aby zůstaly pod vodou. Když bylo hotovo, zavřel poklop, ostříkal dvůr vodou a pak se vrátil do koupelny. Dal podlahu, stěny, umyvadlo, dokud pak Sava nepřekryl všechno ostatní. Bylo už téměř 1 ráno. Seděl v obývacím pokoji v tichu s prázdným pohledem. Pravděpodobně si v hlavě připravoval scénář, který bude vyprávět ostatním. Jana utekla s jiným mužem a vzala s sebou děti. Věřil, že pokud bude místo činu dostatečně čisté a jeho příběh dostatečně uvěřitelný, nikdo ho nebude podezřívat. Druhý den ráno se choval jako obvykle. Otevřel dveře, pozdravil sousedy a dokonce si několika z nich postěžoval, jak ho žena s dětmi opustila. Ale Petr netušil, že každý malý detail v jeho domě, od zapomenuté kabelky Jany přes boty jeho dcery u dveří až po chybějící nůž v kuchyni, ho tiše usvědčuje. Tato rekonstrukce nejenže pomohla vyšetřovatelům pochopit celý průběh událostí, ale také odhalila chladnokrevnost a zrůdnost vraha. Od prvních slov hádky až po poslední ránu nožem uplynulo jen pár minut. Vše se stalo rychle, brutálně a bez šance na záchranu. Soudní předlíčení se konalo u Krajského soudu v Ústí nad Labem. Od brzkého rána se před budovou soudu shromáždily desítky lidí. Přišli nejen ze zvědavosti, ale také proto, aby na vlastní oči viděli konec příběhu, který otřásl jejich městem. Soudní síň byla plná k prasknutí. Na levé straně seděla rodina obětí. Páře všech byly poznamenány bolestí a smutkem. Janina sestra Eva svírala ruce v klíně, oči měla zarudlé, ale její pohled byl pevný a odhodlaný.
Na druhé straně na lavici obžalovaných seděl Petr. Byl pohublý ve zmačkané košili. Sláněl hlavu a vyhýbal se pohledům ostatních. Státní zástupce začal číst obžalobu. Jeho hlas se rozléhal tichou místností. Petr byl obžalován z trojnásobné vraždy s několika přitěžujícími okolnostmi, vražda více osob, vražda osob mladších 15 let, spáchaná zvlášť surovým způsobem a s cílem zakrýt jiný trestný čin. Jednalo se o jeden z nejzávažnějších trestných činů, za který hrozil nejvyšší trest doživotí. Obžaloba znovu popsala celý průběh událostí od žárlivé hádky přes brutální vraždu manželky a dětí až po ukrytí těl v septiku. Všechny důkazy, stopy krve odhalené luminolem, chybějící nůž, zoufalé textové zprávy byly předloženy soudu. Nenechávali žádný prostor pro pochybnosti. Když byl Petr tázán, ke všemu se přiznal. Chraplavým hlasem tvrdil, že se neovládl, že se bál, že ho Jana s dětmi opustí. Ale jeho slova už neměla žádnou váhu. Soudní senát pochopil, že se nejednalo o zkratkovité jednání v afektu, ale o promyšlený čin. Když byla vyzvána rodina obětí, aby promluvila, Eva vstala. Její hlas se třásl, ale slova byla pevná. Nechceme se mstít. Ale nemůžeme se smířit s tím, že člověk, který nám vzal 3 milované osoby, z toho 2 bezbrané děti, by mohl dál žít, jako by se nic nestalo. Žádný trest nám naši bolest nezmírní. Ale žádáme soud o co nejvyšší trest, aby moje sestra a její děti mohly v klidu odpočívat. Při jejich slovech si mnozí v sále utírali slzy. Obhájce Petra nenašel žádné významné polehčující okolnosti, kromě toho, že se obžalovaný přiznal a měl čistý trestní rejstřík. Ale ve srovnání se závažností činu to bylo zanedbatelné. Po krátké poradě se soudce vrátil. Jeho hlas byl vážný a rozhodný. Soudní senát shledal jednání obžalovaného za zvlášť nebezpečné pro společnost. Vzal život 3 nevinným lidem, z toho 2 dětem. Tímto činem projevil naprostou neúctu k zákonu a lidskému životu a vyvolal obrovské pobouření veřejnosti. Je nutné uložit nejvyšší trest. Vysloužil jako odstrašující příklad a prevence. Všichni v sále stichli. A pak soudce pronesl rozsudek. Obžalovaný Petr Novotný se odsuzuje k výjimečnému trestu odnětí svobody na doživotí. Tato slova znamenala konec případu z právního hlediska. Janina sestra se rozplakala. Nebyly to slzy radosti, ale slzy úlevy, že spravedlnosti bylo učiněno zadost. Petr stál v tichosti, ramena se mu mírně třásla. Už neplakal, neobhajoval se. Jen mlčky poslouchal, jak soudní zapisovatel čte celý rozsudek. Možná si v tu chvíli konečně uvědomil, že všechny jeho lži a plány se zhroutily a že jeho cesta končí za mřížemi až do konce života. Když lidé opouštěli soudní budovu, stále o případu diskutovali. Kdyby to byl řekl, povzdechl si jeden ze sousedů, takový tichý chlapík, co každé ráno seděl před domem a s každým prohodil pár slov, a přitom taková bestie. Příběh Petra a Jany se stal mrazivou připomínkou, že za zdánlivě klidnými zdmi rodinných domů se mohou skrývat nepředstavitelná nebezpečí. Rozsudek nemohl vrátit život 3 lidem, ale vyslal jasný signál. Domácí násilí, pokud se mu nečelí, může vést k tragickým koncům. A zákon nebude mít slitování s těmi, kdo mění domov v peklo.